Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. V krátkosti si uděláme unboxing téhle zbraně. Je náslov Hammerly TAC R1-22. Co to znamená, to uvidíte za chviličku. Jdeme na to. Teď spíš se mnou budete souhlasit, že můžeme přeskočit nějaký kochání se krabicí a můžeme si to rovnou otevřít. V okamžiku, kdy to uděláte, tak se vám už naskytne pohled, co vlastně se skrývá uvnitř. V tomhle případě tedy puška, která vypadá na první pohled jako AR. Co tady máme? Máme tady nějaký paperwork, nějaký základní papírování, zkrátka návod a tak dále, abyste věděli, co to vlastně je. To si můžeme klidně odložit a můžeme se podívat už, co vlastně nás bude zajímat dál. Odstraníme si veškerý papíry, které tady takhle jsou umístěný. No a co to tady teda vlastně na nás zbylo? Jak jsem říkal, český návod, originální návod, máme tady potom klíč, na to, abychom mohli vytvářet nějaký základní věci s tím. No a máme tady samozřejmě zásobník, tam tady myslím konkrétně na 20 nábojů a samotnou pušku. Tam ta puška je od společnosti Hammerly, jedná se tedy o R1-22, to znamená, že je to ve 22, tedy je to na malorážkový náboje a zásobník tedy na 20 ran. V tomhle případě dá se k tomu koupit i 30 rany, který je potom trošku delší, ale tohle mi maličko připomíná takový ty vietnamový zásobníky, co byly v původních M16, takže je to vlastně docela cool. Jedná se tedy o pušku, která působí jako AR, ale AR to vlastně víceméně není, jelikož je to tedy na malorážkový náboje, takže samozřejmě i ten vnitřní systém je trošku jiný, trošku jinak udělaný. Možná se ptáte sami sebe, proč bych měl chtít takovouhle pušku, proč bych měl chtít něco, co střílí malorážkový náboje. Úplně jednoduchý, ty ovládací prvky jsou naprosto totožný. To znamená, že vy můžete trénovat víceméně s tou puškou a nábojema, který stojí v řádu korun, tedy korunu 52 koruny, podle toho, co si zvolíte, a nemusíte z toho rovnou střílet 223, které jsou samozřejmě mnohonásobně dražší. Tedy výcvik, trénink s tímhletím, zároveň to nekope, pěkně se to chová a na vzdálenost nějakých 15-20 metrů víceméně nepoznáte v tom rozdílu, jelikož to lítá skrz to velice pěkně. Možná se ptáte teď, jak je to se spolehlivostí, jelikož 22 často mívají ten problém, že se zasekávají, nepodává to, nepřebíjí to, zkrátka nefunguje to tak, jak má. U téhle pušky v okamžiku, kdy používáte nějaký standardnější náboje, nebudete do toho dávat žádnou čínu, nic podobného, ale budete se soustředit na standardní náboje, které mají třeba trošku větší prachovou slož, tak se toho vůbec nemusíte bát, funguje to parádně. Věřím, že se dostaneme k tomu, abychom to vzali na střelnici a trošku to potrápili, takže jednou, až se to povede, až to trošku rozvolní a my se začneme věnovat i tomu stylu videí, tak věřím, že budete koukat, co to všechno umí. Ještě nějaký základní věci. Máme tady M-lockový předpažbí, kterýmu dávám přednost před K-modem nebo Picatinny, což je samozřejmě už potom na vás, co budete chtít. Mám rád M-lock, jakož to je takový čistý, moderní, pěkný. No a nahoře máme potom výklopný měřidla, který nám sami vyskočí nahoru. Jsou plastový, není to nic slitinového, hliníkového, nic takového, jsou plastový, ale v základu si myslím, že to úplně stačí. Samozřejmě ta 22 nemá téměř žádný zpětný ráz v tom provedení, takže se nemusíme bát ani, že by nám ty měřidla nějakým způsobem odcházely, ale osobně bych tam hnedka prdnul nějaký Holosun nebo Vortex, něco takového, co mi to trošku vytuní. Přátelé, kdyby vás zaujala tato puška, tato verze, víceméně AR-15, všechno tomu odpovídá až na tu ráži, tak se podívejte dolů do popisku videa, najdete tam na ní odkaz, za mě to je velice zajímavá věc, s kterou si myslím, že si užijete spoustu srandy na střelnicích. Tak jo, mějte se krásně, děkuju moc a někdy příště u dalšího videa. Ahoj.